buď menší nebo větší ten prostor a má tam třeba květiny, bylinky, rostliny, trávu, může tam mít bazén, může tam grilovat, může se tam jen tak prostě... Možná nějakou dvorište. Blízko, ale není to úplně ono, je to konkrétně... Dobrodošli još jedan nový video na kanalu Slavic World Official. U današnjoj epizodi ćete moći poslušati razgovor jedan na jedan između govornice hrvatskog jezika i govornice češkog jezika. Uživajte! Hello guys, my name is Lana, I will speak Croatian, and this is... Hi, I'm Lucka, and today I will speak Czech language. Great. We can start. Do you want first or me? I'll go with first word. Takže okay. Moje první slovo je to ovoce, roste na stromě. A je to velmi oblíbené, velmi populární ovoce všude a roste na stromě, sbírá se hlavně na podzim a je to, jsou různé odrůdy, barvy červené, zelené, žluté a je to vlastně kulatý ovoce a je to velmi asi nejznámější na světě ovoce. Okay, aha, na hrvatskom. To raste na drvetu? Kao neko voće? Da. Čula sam nešto crveno i zeleno, kao boja, kolor? Ano, možda. Nejvíc známe červené, nebo zelené, nebo různě. Tam možda jabuke, apples. Oh, yeah. Great! It's a jabuke. In Czech. Jabuka here. Yeah. Okay, great. Okay. Smiješni iznakaženi oblik neke osobe, znači prikazivanje osoba, događaja ili predmeta u iznakaženom obliku sa svrhom ismijavanja. Osoba koja ih radi može ih napraviti i nacrtati da bi se ismijala ili izrugala toj osobi, na primjer u politici, a može i onako iz zabave, na primjer mogu se objaviti u nekim novinama. Što bi još mogla reći? Može napraviti to čak i ako poštuje tu osobu kao iz zabave, može neku poznatu, nepoznatu. To su zapravo nekakve smiješne ili čudne ilustracije. Uglavnom je likovima glava puno veća od tijela. Okay. Yeah. Mislim si, že to bude karikatura. Yes, karikatura. Great. I wasn't sure for in the first minute, but... big hat and I knew može, it. Yeah. Može se još reći kao nekakav smiješni crtež, ilustracija. Da, mislim da je kod svih isto. Mm-hmm. Takže karikatura, češćenje karikatura. Bravo, to je bilo dobro. Okay, you can start with your second word. Takže moje druhé slovo je to zvíře. Velmi, velmi populární, asi nejoblíbenější zvíře mezi lidma a říká se, že je to nejlepší přítel člověka. Nešto příkaz člověka? Ne, člověk. Ne, zvíře. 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 Má čtyři nohy, čtyři tlapy, má ocas, má chlupy na sobě. A hodně lidí má to zvíře doma. Chodí s nimi na procházku, můžeš ho vzít ven na procházku a lidi všude s nima chodí. Většinou musí být na vodítku, když je mezi lidmi, občas musí mít i náhubek to zvíře, ale je to nejlepší přítel člověka. Ne znam šta je zviže. Zviždi ti bi bilo nešto kao
kad radiš tako nešto, ne znam. Zviže. Zvíře mi nije poznato. Zvíře je to živý tvor, ale není to člověk. To je nekakav lik, možda. Da ne misliš možda na skulpturu ili tako nešto? Ne. Je to živý tvor, ale ne člověk. Aha, živi, znači živo biće. Aha. Živo biće, ali nije čovjek. Ok, možeš još malo opisati? Jasně. Lidi ho mají ty zvířata velmi rádi. Hodně lidí má doma jednoho nebo i víc. A je to nejoblíbenější zvíře, domácí zvíře asi na světě. A v lese můžeš potkat jeho příbuzného, divokého příbuzného. Tak nic, ještě jednu. Takže je to zvíře, ale žije s člověkem. Je to domácí zvíře. Aha, živí se člověkem. Neka životině, domácí životině. Já, da. Like domestic animals. I was reading Czech language, and it's very similar to us, but when Czech people speak, it's completely different. But it's interesting. I know. It's the same for me with Croatian. I think I can understand when I read it, but then I hear it and I'm not sure. Yeah, I've been in Czech Republic, so I heard how they speak before. So yeah, it's hard when they speak. Takže zvíře je domácí zvíře a nejoblíbenější, nejvíc na světě asi ho mají lidi doma. Mm-hmm. Ale to konkrétní zvíře. Jaký je to konkrétní zvíře? Jak se jmenuje ten druh zvířete? Aha, konkrétnu životinu. Aha, já jsem myslela, da jsou baš domaće životinje. Ne znam koje bi to moglo biti, baš sad kako vi to mislite, na one životinje kao ovce, krave, znači one koje su vani baš. Ili baš kućne ljubimce. Spáš, máš doma třeba v posteli, na gauči, je s tebou doma. Aha, znači kućni ljubimac. Znači to bi bilo, ne znam, pas ili mačka. Pas. Pes. Pes. Česki pes. Super. Super. Ok. Great. Idemo dalje. Prikaz nekih događaja, znači važnih događaja, nekim vremenskim slijedom. To je znači... sad ću objasniti. To o čemu govorim je i povijesna znanost. Znači, tim prikazom, na primjer, predstavljamo kronološki tipa ratove, koji su bili koje godine, tko se borio sa kim, naziv tog rata, znači sve je prikazano na toj nekoj crti, kao vremenski. Ali, znači, može biti, mislim, općenito to je znanost, ali spada pod znanost, ali uglavnom sad govorim o, znači, na primjer, prikazu nekih događaja, znači imaš, ne znam, od tada i tada je počeo taj rat i onda se ide od ranijeg rata do zadnjeg. Takže, co by to mohlo být? Znači, smatra se i znanosti, povijesna znanost. Je to něco s historií, s dějinami? Nebo je to spíš spojený s nějakým časem, časovým úsekem, datum, historie? Znači, to je kao nekakva povijesna znanost i kojom se znači prikazuju se neki događaji, neki važni događaji vremenskim slijedom su prikazani. Da. Jo, takhle, takže spíš bih asi rekla, že to bude možná nějaké výročí. Svat? Výročí.
Beauty. Kako kažete to na engleskom? Anniversary or something like that. Anniversary. Mislim da nije točno. Mislim da nije ta riječ. Okay. Takže ale takhle, je to nějaká událost nebo něco, co se opakuje, nějaký významný den, svátek, nebo ještě jednou. Da, idu, na primjer, upisuju se znači datum i godina, na primjer kada je bilo, na primjer neki ratovi, većinom to je najčešće, znači neki ratovi datum, naziv rata i znači... Valka od do datum. No, a ešte, vysvetli ešte dál. Aha, hoćeš da još ponovim, da još upišem? Okay. Znači, ona je i povijesna znanost. Prikazuje nam neke događaje, važne događaje, vremenskim slijedom. Tim prikazom predstavljaju se, na primjer, ratovi, nekakve... Pa mogu biti i povijesna razdoblja, tipa, ne znam, renesansa, barok i tako. Naprimjer, i onda se napiše, znači, ispod... počela je, ne znam, to razdoblje je počelo tada i tada, rat je počeo tada. Možná už vím, období, nějaké období, čas, nějaký období od do období časové, časový úsek, období. Možeš na engleskom možda reći i opisati. Is it some period of time? I'm passing. Okay. Da ti kažem naziv, moju riječ. Okay. Moja riječ je bila, znači, kronologija, može i vremenska crta, što je bliže. Kronologija, vremenska crta, sve jedno. Mislim, ako je znanost, onda se kao koristi kronologija, ali može biti i vremenska crta, sve jedno, kao pod neki. Jasne. How would you say in English? Chronology or timeline, yeah. Not sure, yeah. Yeah, takže česky by to byla chronologie, ale teď si nejsem jistá, jestli v češtině se to používá, spíš možná by nejblíž asi jsem byla s tím období. To je vlastně takový, asi nejblíž tomu. Ale možná lidi, když máte nějaké nápady lepší, takže okej. Okay. Your word? Dobrý, takže moje třetí slovo je to věc, je to předmět, je to vlastně něco, co můžeš si dát do kapsy, malá věc, ale je to velmi důležitý doklad, je to vlastně osobní doklad totožnosti, a potřebuješ ho, když jedeš do zahraničí. Tak na hranici je kontrola, nebo třeba na letišti, než poletíš někam letadlem, tak je kontrola. A tento doklad je asi nejvíc používaný, když někam cestuješ. Tvůj osobní doklad totožnosti, ale speciálně určený pro cestování. Ok, znači rekla si da je predmet, spomenula si hranu, nešto osobno kao naše, tako da, nešto tako. Takže ta věc, ten předmět, tam jsou naše osobní údaje. Tam je naše fotografie, jméno, příjmení, datum narození, stát, odkud pocházíš, a vlastně dá se tam také třeba, když potřebuješ povolení k vycestování do Ameriky, do Ameriky potřebuješ vízum, tak to vízum dáváš, jako tam je v té věci, patří k té věci. Da nije možda putovnica ili... Pas, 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 nije pasport.
pasport. Ano, cestovní pas. Putovnica in Serbia would be pasoš, but ovdje se ne koristi toliko, tako da, ali čula sam da neki koriste. Uglavnom, tu koristimo putovnice. To je priča, predajno vjerovanje starih naroda o porijeklu svijeta, bogovima, vilama i drugim nestvarnim likovima. Mm-hmm. Njaka pohádka, pohádky, mitologije, stories, fairy tales. Moja riječ bi bila kao meet or meet na engleskom, mythology, mitologi. Sve jedno je. Mi bi tu rekli kao predaja, što bi bilo više onako slavenski, da nije više onako internacionalna riječ. Mit ili predaja, kako vi kažete? Mýtus. V češtině je to vlastně mýtus. Ta jako mytologie obsahuje různé mýty, takže mýtus, já nevím, třeba o Zeusovi nebo tak. Mm-hmm. Super. Great. That was easy. Takže moje čtvrté slovo. Je to prostor venku, venkovní prostor. A může být malý, může být velký. Většinou, když máš rodinný svůj domek, tak většinou máš právě i ten venkovní prostor. A tam můžeš mít stromy, květiny, ovoce, zeleninu nebo jenom třeba bazén, trávu, cokoliv. A ten venkovní prostor, to je právě to slovo, jak se nazývá ten venkovní prostor. Nebo taky to může být i veřejný prostor, ale hlavně je to, buď jsou tam právě stromy s ovocem, nebo je tam zelenina, nebo květiny. A tomu se pak říká tím slovem. Sad nisam sigurna, kad si rekla prostor, možda si mislila na imanje, znači cjelokupnu površinu nečijeg imanja, kao, nije. Je tu prostě povrch prostor, je to nějaká plocha, je to nějaká plocha, ale venku. Plocha. Prostor, plocha, prostě místo, nějaké místo venku. A nejčastěji, když má někdo jednorodinný domek, tak má právě buď menší nebo větší ten prostor a má tam třeba květiny, bylinky, rostliny, trávu, může tam mít bazén, může tam grilovat, může se tam jen tak prostě... Možná nějaké dvorište. Blízko, ale není to úplně ono. Je to konkrétní místo, kde... Možná livada nekakva. Meadow on English, or not sure. Blízko, ale... Blízko? Proto... Da li je privatno ili je javno? No, známe to spíš jako soukromí, jako privátní prostor. Privatný. Když máš svůj dům, tak máš ten prostor svůj vlastní. Možda svůj, ne znam kako bi vi to rekli, vrt, dvorište, to mi jedino pada. Zahrada. Da, to se mi bila rekla, ali nisam odmah, da. Zahrada, vrt, da. Garden, like. Garden, yes. Česky je to zahrada. Yeah, I heard, čula sam to, neko je pričao u prošlim epizodama. Kao, rekli su da se kaže zahrada. Mislim da je Mario, on je iz Slovačke. Ano, from Slovakia. Yeah. Je to stejný ve slovenštině. No, super. Ok, idemo. Nešto što se primatelju daje u znak priznanja izvrsnosti u određenom polju. Osoba dobiva medalju, pehar, poklon, nekakvo putovanje, auto, novac. Osoba može biti izvrsna u sportu, glumi,
u nečem drugome i znači ta osoba je izvrsna u nečemu i zbog svojih rezultata dobiva nešto. Tak, a teďkon mám problém, jak to specifikovat v češtině, protože jsem teď zapomněla to slovo, je to spíš, myslím si, jde o nějakou výhru, trofej. Da, ali to je samo kao manji dio, znači, mislim na općenito nešto što dobiješ, ne samo pehar, medalja, novac, bilo šta, nego općenito kako se dobiva što, na primjer, sportaši, glumci dobivaju. Nějaká výhra, rekord nějakej, nebo od... Is it reward in meaning of how to say it something odměna reward so it means that when you are really good in something you receive it as Yeah, my word was, you said reward, my word was award, so something, not sure how similar, probably similar word, but different a bit. Yeah. So my word was award, na hrvatskom bi to bilo nagrada ili odlikovanje sportaše. To by se dalo říct v češtině, jakože výhra, odměna vlastně. Jo, myslím si, že to tak asi sedí, jo. To bude ono. Kako by vy řekli na češkome? It can be odměna. Odměna? Odměna nebo výhra. But výhra, it is in sports more. Like in sport. And odměna is... For actor, singer, the same. But I think maybe it's different word to this, but today I'm really totally empty. Takže lidi, jaké je jiné slovo pro to slovo odměna? Okay. Yeah, it's okay. Not easy for me today, not easy. Okay, so the last... Last word. Moje poslední slovo. Mm-hmm. Je to vlastně je to něco, co spojuje dva břehy řeky, například. A ve městě, když je tam řeka, která teče přes město. Moje isto zadnja riječ. Uzela sam nešto malo drugačije, mislim da ćeš ti znati, pošto mi svi Slaveni ili Sloveni, kako ko kaže, znamo to. Ovako, kao male roditelji, bake i djedovi su nas plašili sa jednom starijom ženom iz slavenske mitologije. Govorili su da će nas odvesti ili istući ako budemo zločesti. Ona je znači vještica, čarobnica ili šumski duh. Živi u nekim slavenskim narodima se kaže da je ona živjela u kolibi koja se kreće na kokošim nogama. Dá se říct takhle, buď je to čarodějnice, anebo přímo ježibaba. In Czech you can say it like witch, but it's a word for a group of some mythology creatures, yes. And there is Ježibaba, and it is for a specific creature, witch, but specific from fairy tale, and she lives in the We here say like Baba Roga. Baš sam to htjela reći. U nekim zemljama je Baba Jaga, kod nas je Baba Roga.
And yeah, because in Polish, in Poland, we say Baba Yaga, and in Czech, it's I think the same meaning, but they say Ježi Baba. So it switched, you know, Baba Yaga, Ježi Baba. Super. It was. Okay. Thank you guys. This was all for this episode. Goodbye. Thank you. Bye. Moc děkujeme za sledování a těšíme se opět příště.